Máme tu další vůz Mitsubishi Lancer Evo 9, posádka Milan Pantálek, Jaroslav Novák. Klikali o loze, specifikace Super 2000. Jak to bylo? Bude s tím autem ještě startovat v této sezóně? No tak my bychom chtěli něco nějaké auto zkusit, ještě specifikace 2000. Nevím, který závod to bude, je to všechno jednání, záleží na financích, protože letos jsme nějak s nima, prostě nám něco nevyšlo, no, pár aut jsme rozbili a tak něco stálo, takže uvidíme snad nějaký další závod letos. Absolvoval začátek sezóny. Nebylo to úplně ono, čím si vysvětluješ ty malinko slabší časy s Fiatem? No tak já jsem s tím autem, když jsem nastupoval, vlastně nebyl vůbec žitý. Tam je, asi musí se měřit hodně kilometrů. To auto vyžaduje úplně jiný styl. Mitsubishi je o 250 kg těžší, nějak to brzdí. Prostě je tam Fiatové sekvence, tam je to úplně všechno jiného. Já se s tím, aby se s tím naučil jezdit, musím najezdit aspoň nějak 400-500 kilometrů. Takže a všechno stojí peníze. Takže asi tím. No. Mitsubishi je závod, který mi silí 100%, vždycky si to rád vracím a teď momentálně to naša. Startovní číslo 8, další Lancer 9. evoluce, v něm posádka Milan Pantálek, Jaroslav Novák. Mistrovství České republiky ve Sprint Rally, bohužel letošní sezóna mu zatím nevychází úplně podle představ. Začátek sezóny absolvoval s Fiatem Grande Punto Super 2000, ale musel tohoto vozu přesedlat zpátky do Lancer 9. evoluce a prozatím v tabulce Mistrovství České republiky ve Sprint Rally.
Thank you.
Vítáme tu Milana Pantálka a Jaroslava Nováka s vozem Mitsubishi Lancer Evo 9. Milanu Pantálkovi patří v konečném účtování místo 9. absolutně, teď ti Babiško je závodilo. Jo, jako tretě je super výkon, protože jsme podali, jaké jsme podali, my jsme jeli, co jsme uměli, samozřejmě rychle. Auto fungovalo, na 500 jsme měli defekt, ztratili jsme nějakých 50 sekund, mohli jsme být o místo lepší, ale já jsem maximálně spokojený, dojeli jsme do cíle, vrátili jsme se do sedla, takže spokojenost.